Exkluzivně vám nabízíme prodej rozsáhlého pozemku o téměř 13 tisících metrech čtverečních v krásné horské vesnici Frantoli, v níž se nachází malebný kostel svatého Filipa a Jakuba. Frantoli jsou vzdálené 13 kilometrů od Prachatic a od Českých Budějovic půl hodiny autem. Tento výjimečný pozemek se nachází v klidné části vesnice v souladu s přírodou. Celková výměra je přesně 12 783 metry čtvereční. Pozemek není zasíťovaný. Je nutné vybudovat příjezdovou cestu a přivést inženýrské sítě. Ve vesnici není kanalizace, každý má svoji studnu a septik, případně čističku vody. S tímto pozemkem přímo sousedí částečně zrekonstruovaný statek, který je nyní také v naší nabídce. Toužíte-li po životě v přírodě, nebo jen hledáte krásné místo pro víkendový dům, neměli byste promeškat tuto příležitost. Rádi vám zajistíme nejvýhodnější financování na bankovním trhu. Neriskujte propadnutí celé rezervace. Kontaktujte nás. Jsme tu pro vás.